Tak, skvěle. Všichni se na mě podívají. Všichni. Tak, ale mám další úkol. Za Tereskou, Slavika, luk. Za Mujem, luk. Za Barunkou, luk. Pozor. Za Péťou, pak. Za Tereskou, tak, ale musíte být tak. Tak, já se jdu dívat, jestli to všichni máme. Já to chci vidět. Ne na mě, aby strach. Přijede vláček. Tomášu, pak. Ne, ty jsi A jak to tady Adamovi dneska? No já bych jako usilovaný vedal krátké a teďka nedáme. Musíš ho kontrolovat, Vašku. Vašku dneska těžké. Helenka je nemocná. Tak, kdo mi to slovo přečte na to? Já ale nám to neslyším. Výborně. Pozor. Další slovo. Plá. Plá. Barunka. Plá. A tam neslyšíš mě? A za Peťou. Me. Za Tereskou. Me. A za Natálkou. Me. Přijede vláček bez voukání. Jak to šlo Adamovi, teď jsem to neviděla? No to lepší, máš pochvalu od Vaška. Nevidím tady. Ale, to se mi nelíbí, tak, výborně. 3, 2, 1. Editka nám nahlas přečte slovo. Výborně. A poslední slovo. Za Tereskou. So. Za Mujem. So. Za Barunkou. So. Za Péťou. Lí. Teresko. Lí. Natálko. So. Vašiku. Máš tuhle kostičku. No a teď si na co si napsal. Počkej, nech mu. So. Ano, co má, ale nechci Vašiku. So. Vašiku, on se to naučí. Tak, už ho má, vidíš to? Tak, už se hlásíme, výborně. Tak, slovo nám přečte Kamilka. Máte nebo nemáte? Máte? Přečti. Výborně, solí, skvěle. Schováme kostiček do pouze. Tak, dáme kostičky stranou a zopakujeme si říkanky, které jsme se všechny naučili. Všichni se podíváme. Já nebudu říkat, které písmenko to je. Je musíte říct sami. Alice je prvňáčku trojice. Rádi píší, rádi čtou. Učení je pro ně hrou. Omeletu osmažíme, otočíme do chuti.
kouká, liška láká, budulinka, na prohlížku po lese, peláčí s ním hore dole, ale se ho unese. Čím se bránit před nemocí, jak zabránit infekci. Lékař říká naší mámě, dáme malou injekci. A na které jsem zapomněla? No na E. Eda má Edara, tomu chleba namazat. Edvička kazat se chce, kousek šunky na housce. No výborně, skvěle. Všechno krásně. No já si to sama nepamatuju. Jsou šikovní. Tak a teď máme ten poslední úkol. Budeme teďka číst slabiky. Všichni si připravíme list. Tak. A já vás teďka rozdělím na dvě části. Takže tato část třídy Zákojem i Filip bude teďka se mnou číst. Vy teďka budete pracovat na úkolu. Ten úkol, takže ta strana, ta část třídy, která se mnou bude číst na této straně, kde máme pilu, misku, lípu a les. A vy, co teďka budete pracovat, si otočíte na druhou stranu. Co budete dělat? Připravíte si tužku, pastelku, čím se vám dobře píše. A vaším úkolem bude, že máme tam spoustu obrázků, které musíte správně spojit slabikou. My jsme tady slabiky k obrázku přiřazovali. Vy je budete spojovat čarou. Takže najdeš slabiku. První obrázek je Mimi, takže najdeme slabiku Mi a spojíš čarou. Budeš pracovat se zavřenou pusínkou a my se pustíme do čtení. Ano? Takže my si připravíme ukazovací prstíček, přijdeme k úkolu hvězdička a pozor, víte, že to nebude řádný, že já řeknu stop a další musí pokračovat. Takže i Filipek se bude snažit dávat pozor. Ano, Filipe, že to zvládneš dnes. To jsem ráda. Takže Teresko, začni. Budeš chtěl jsi něco? Takže dáváme pozor. Jana. Stop. Takže Béča. Dobře, pokračuje Natálka. Dobře, Vando. Dobře, pokračuje Denis. Dobře, Filipe. Dobře, a dáme. Peace.